Ahoj, dobrý večer. Já vás vítám u nás v kuchyni, která se pro dnešní večer změnila v improvizované studio, ve kterém vznikne další díl Czech Star Wars Bricks, který je zároveň součástí programu letošního Copper Conlineu. Obsahem tohoto dílu bude komplexní recenze LEGO stavebnice kantýny v Mos Eisley. Představím vám ho já, David Macháček, a bude tady se mnou aspoň virtuálně Adam Kopecký. Dobrý večer. Takže, jak nám doporučují autoři setu, najděte si své oblíbené místo u baru, najděte si modré mléko nebo aledránské pivo a užijte si spolu s námi povídání o tomto pozoruhodném kousku. Tento model je jeden z největších, který kdy v sérii Master Builders vyšli. Jeho číslo je 75290 a je tvořen 3187 dílky. Jeho doporučený věk stavby je od 18 let, ale o tom se asi ještě pobavíme, nakolik je to opravdu důležité tenhle limit dodržovat. A je nutné říci, že se jedná už o v podstatě čtvrtý model nebo čtvrtou verzi kantýny. Davide, ty o tom víš asi více. Já možná bych k tomu doplnil, možná mě Adam jako větší znalec Lega opraví, ale pokud jsem se správně díval, tak Star Wars, tady tahle verze kantýny, je pátým největším, co do počtu dílků, největším modelem Lego Star Wars. První je Falcon, druhý je ten Star Destroyer, třetí hvězda smrti a čtvrtá, těsně větší než tahle stavebnice, je taky Statuín, je to ten Javský Sandcrawler. Je to tak a je v podstatě asi dobré říci, že to je první takhle velký set, který je, dá se říci, kromě vystavení opravdu určen hodně i na hraní, jo? Protože je to opravdu model, který kromě nějaké výstavky je určený k tomu, aby si se s ním člověk nějak pobavil i jinak. Určitě se k tomu dostaneme. Je pravda, že tak, jak jsi naznačil, ta věková hranice 18+, je v tomto případě pravděpodobně dána spíš tím, aby se zdůraznila ta sběratelská, to cílení na ty sběratele, protože že by to bylo odůvodněno třeba obtížností stavby nebo něčím podobným, tak tam ten důvod určitě není. Takže jak už jsem říkal, toto je v podstatě čtvrtá kantýna, je to tak, Davide, která jakoby vyšla v Legu? Je to tak, není to v žádném případě prvním stvárněním oblíbeného hospody v Mos Eisley v Lego světě. První set s tímto námětem vyšel už před 16 lety v roce 2004. Byl to set s číselným označením 4501 a obsahoval pouhých 171 kostek. Tehdy byl doporučený pro věk 7 až 12 let. Byly tam 4 minifigurky, Luke, Obi-Wan, Hux, Greedo a Stormtrooper. Zajímavé je, že tehdy to byly ještě figurky s těmi klasickými žlutými obličejíčky, s žlutými hlavičkami Lego. Součástí toho setu byl tehdy taky neúplně podařený Dirtbag a Lukův Speeder. Dnes už se samozřejmě ta stavebnice dá sehnat jenom z druhé ruky a když jsem se tak jako orientačně díval, tak se dá sehnat mezi 2,5 a 10 000 korun. Na další kantýnu si potom fanoušci Lega museli počkat zhruba 10 let. Vyšla v roce 2014, byl to set číslo 75052 a obsahoval podstatně víc, to znamená 616 kostek. Bylo to vlastně set tvořený takovou otevřenou scenérií se vstupem do té kantýny a dvěma kojemi a barem. Znovu tady byl Lukův Speeder, propracovanější Dirtbag a 6 minifigurek. Kromě těch, které tam byly minulé, byl tam poprvé taky bitský hudebník a koupit se dá dneska asi za 3 500 korun. Tak. A naposledy se kantýna jako playset objevila teprve předloni. To je stavebnice, kterou Adam má, takže možná by o ní řekl on víc. No, úplně o ní říct nemůžu mnoho, protože ji mám stále nerozdělanou.
To už tak bývá, když se toho kupuje hodně, tak se něco strká. Sběratelský kousek. A sběratelský kousek to určité míry je. Na stranu druhou je nutné říci, že ten set je paradoxně menší než ten z roku 2014. Obsahuje méně těch minifigurek a nemá tam Jubaka. Poprvé vlastně. I naše nová kantina Jubaka má. A v podstatě ten set je takový, jakoby, řekněme, o něco bych řekl slabší než ten roku 2014, který mi tehdy utekl. Jo, já si taky myslím, že to tak je. Vlastně v tom setu je vidět jenom takový segment toho baru. Jsou tam 4 minifigurky, nemáme tam ten speeder Lukův, který v těch předchozích stavebnicích byl. Vlastně místo něho je to okrouhlé znášedlo Ubrikan 9000. Přesně tak, ale které... to je zajímavé. Poprvé se tam objevuje barman Vue. Přesně tak. A co je možná zajímavé, ten obrázek určitě ještě ukážeme, že spousta těch stavebních technik a těch motivů se opakuje podstatně samozřejmě lepší a detailnější verzi v té kantýně. I v podstatě to, jak je dělaný ten bar, jak jsou dělány ty jednotlivé koje, naznačuje bez ovšem těch výborných detailů, které jsou v té nové kantýně, jakousi předzvěst. Ono ostatně, když si člověk o té kantýně nové čte, to není úplně model, co by vznikl v posledním roce. Sami designéři udávají, že ten design je připravený relativně dlouho a že relativně dlouho čekali jakoby na tu možnost, kdy ho mohou vydat. A údajně vlastně to, co se dělalo letos, byly už spíš jenom kosmetické úpravy, že ten model tady v téhle podobě už měl připravený ostatně delší dobu. A je vidět, že některé ty prvky se používaly už v těch dřívějších stavebnicích. Jo, já, jestli se nepletu, tak můžeme asi zmínit, že designérem toho aktuálního setu je, a teď se omlouvám za výslovnost, nejsem si jistý, César Calvarosa Soares. A ten tvrdí, že když v roce 2016 nastoupil k LEGO jako designer, tak to byla první věc, kterou v nové pozici postavil. Takže od roku 2016 mu ležela na stole a už ji potom jenom vymazlili a letos ji pustili ven. Na YouTube se dá najít z oficiálního kanálu LEGO takový krátký 5-minutový rozhovor s hlavními designéry a je velice hezké, že to zakončuje tím, že, což trošku v kontrastu s tím 18. roky, od kterého je to určeno, že na konci říká, že jeho 5leté já by bylo strašně hrdé na to, co jako nadizajnoval, což... V podstatě k tomu se asi ještě dostaneme, dost podle mě vystihuje jakoby celý ten set, ten jeho duch, ale o tom se ještě určitě jakoby pobavíme. Samotná budova kantýny je spolu uzavřenou střechou při té sevřené pozici, je velká zhruba 45x38 cm. Pokud se roztáhne, o čemž budeme dál mluvit, může být dlouhá skoro až 70 cm a na šířku má nějakých 37. Kromě samotné budovy jsou součástí setu také dvě další tatuínské, nebo budovy v tatuínském stylu. Je to tahleta stánek, prodejní stánek Javu a typické tatuínské obydlí. Stavba těch celého setu je rozdělená do 18 balíčků kostek. Já jsem na tom pracoval zhruba 2 týdny. Bylo to dáno hlavně tím, že jsem zároveň fotil ten speed building, takže to samozřejmě bylo trochu časově náročnější. Nicméně ta stavba byla poměrně jako příjemná, o tom se určitě pobavíme dál. Adam, můžeš říct svoje hodnocení té stavby? Určitě. No, budu se trochu opakovat s tím Razor Crestem. Já stavím po večerech po částech, takže tady ten způsob rozdělení na ty pytličky, který se objevil v posledních letech, mi strašně vyhovuje. Jo? Zvlášť tady u těch velkých staveb, protože
na malém prostoru, což je důležité říci, nemusí člověk vybalovat všechno, po částech si prostě každý večer postaví jedny, dvě části. Pokud jde o tu stavbu, mně se docela líbilo, a to už se trošku dostáváme zase k tomu otázce toho 18. roku, že ta stavba je relativně odstupňovaná, že začíná se, dá se říci, relativně jednoduchými částmi, tím hlavním začínáme vlastně speedrem, což je úplně taková rozehřívačka, že jo, v podstatě na ty dvě čísla těch pytlíků. A pak se pokračuje tou celou kantínou, kdy opravdu postupně se dostáváme, ani tentokrát bych neřekl do konstrukčně složitých, ale jako na dnešní dobu na pozornost náročných míst, což je dáno tím, že samozřejmě tam se opakuje hlavně ta klasická ten, tedy ta světlá písečná barva s občasnou tmavší a sem tam nějaká jiná barva k tomu, ale i když ten manuál je velice přehledně napsaný, myslím si, že jistou pozornost to vyžaduje, což si myslím, že je fajn, protože aspoň to není jakoby úplně taková brnkačka na stranu druhou, není to jako stavět Falcona nebo některé ty jiné lodě, které jsou prostě složité konstrukčně ze své podstaty, aby to drželo pohromadě, toto je stále jenom budova, ale myslím si, že na to, že to je jenom budova, ta stavba je udělaná velice zábavně, že to je, není repetitivní, je zajímavá, je tam spousta pro ty z vás, co jako Lego staví, hodně zajímavých technik použitých, jakoby užívání různých šikmých stěn a podobně. A mě to teda velice bavilo. Jaká je zkušenost tvoje, Davide? Tebe se to stavil? Stavil jsi to sám nebo jsi to stavil s dětma? To je zásadní otázka. Já musím říct, že mám na to velmi podobný názor, byť teda musím říct, že to je snad jako první Lego set, kdy se mi nestalo, že bych narazil na to, že jsem se musel vracet, tak ale je to možná dáno tím, že jsem měl na každou kostku víc času, protože jsem mezi tím musel vždycky zmáčknout tu dálkovou zkouškovou foťátu, takže tady problém jako nebyl, na tu pozornost to se dohlávnout dalo. Co se týče té zábavnosti, naprosto s tebou souhlasím, mně se líbilo to, jak byla udělaná, jak to nazvat, nějaká jakoby dramaturgie té stavby, protože udělali to tak, že člověk třeba stavěl jeden den něco, co mu vůbec nedávalo smysl, nevěděl, kam to zapadne, co to nakonec bude. A třeba až obpytlík dál najednou pochopil, co to vlastně je a byly to takové jako příjemné momenty. Navíc já jsem teda udělal to, že jsem si nelistoval v tom návodu dopředu, takže pro mě bylo taky vždycky překvapení, která z těch 21 figurek zrovna ten večer na mě vypadne, takže to bylo příjemné. To je možná důležité říct, těch 21 figurek je rozdělené mezi všechny ty pytlíčky. Není to tak, že by v jednom jich bylo 10 a v dalším už žádné, ale prostě každý ten bod má k sobě nějaké figurky a co víc, čím se už dostáváme v podstatě k tomu samotnému stavebnímu manuálu, instrukcím, na začátku vždycky ke každé té figurce je nějaké povídání, tedy jako samozřejmě se vztahem k Hvězdným válkám, což já osobně dost kvituju, protože nebudu říkat, že jsem nějaký hardcore fan, že bych prostě znal všechny ty postavy, co se tam mihnou. Vlastně na rovinu přiznám tady veřejně, že jsem jich spíš většinu jako neznal vizuálně, ano, ale nevěděl jsem o nich nic jakoby podrobnějšího a tady samozřejmě se člověk dozví základní info, což jako je skvělé, jo? Což navazuje i na celý ten design, protože oni samozřejmě přemýšleli těch, kolik tě, jaké ty figurky tam přesně dají, kteří jsou ti populární, měli nějaké, kteří tam být musí samozřejmě, pak nějaké, u kterých je jakoby volba. Za mě tohle se by taky líbilo. Opravdu je to fakt jak nějaký takový velký adventní kalendář, když vychází každý rok, kde čekáš, co vypadne, tak tady jakoby čekáš, kterou tu figurku zrovna jakoby dostat. Dává to smysl, protože všechny ty figurky navíc mají vztah zrovna k té části té stavby, kterou zrovna stavíš. Takže i v tomhle směru není to nějaké nahodilé balení. No. Je to... Je pravda, že vlastně příkladem toho, jak o tom modelu, o tom celém se tu přemýšleli, je třeba umístění, nebo to, že do něj zapojili tenhle ten Landspeeder V35,
což je taková záležitost, kterou mnoho lidí si možná ani nevšimlo, že v tom filmu je. Ale díky tomu se na to zaměříte a zjistíte, že je tam docela častokrát. Ono se vlastně cestou po Mos Eisley se tam objeví asi ve třech záběrech. A dokonce v té slavné scéně u Larsových v garáži je vidět tahle ta zadní část toho speedru. Takže je to i speedr, který využívala Larsova rodina. Já třeba, pro mě velkým překvapením byla tahle ta věc. Jak jsem říkal, je toto vznášedlo Ubrikan 9000. Byť teda, ono bylo v tom předchozím setu, jak ty jsi říkal, v tom 4 roky starém setu. Přesně tak, je vidět, že s poněkud decentně jiným designem, ale velice podobný. Ale já musím říct, že já jsem vlastně na to koukal a když jsem to postavil, tak se mě syn ptal, co to je. A já jsem mu nebyl schopný odpovědět, což je pro fanouška Star Wars asi trošku ostuda. Ale je pravda, že potom jsem se na to podíval a ten speeder opravdu, tohleto vznášedlo stojí ve scéně, kdy Luke s Obi-Wanem vcházejí do kantýny, tak opravdu v tom záběru stojí. Takže, já kývu, ale... Vlastně patří, ať již byste to řekli. Já kývu, ale taky jsem si to musel samozřejmě dohledávat, protože to jsou takové... Ale v tom je ten model krásný, protože to z těch detailů a takových drobností a je vidět, že to opravdu bylo designováno s láskou vůbec k Star Wars a k té 4. epizodě je tam spousta. A tohle jsou jenom takové, řekněme, ty nejvíc patrné, ale těch drobností je tam opravdu hodně. A myslím, že je fajn, za mě je fajn, že tam třeba není ten Lukův speeder, který prostě už vyšel tolikrát a v podstatě dá se v dnešní době koupit úplně v pohodě, protože ten model je, myslím, ještě dokonce ten poslední v prodeji. A je fajn, že se tam zase neopakuje ten Lukův speeder, který těch reedicí, bylo to vlastně v té první sezóně v roce 99 vyšel a od té doby vychází pravidelně, samozřejmě v úplně jiném vzhledu. Ale myslím si, že ta volba těch přídatných modelů kolem je tady velice dobrá. Tím, že to nejsou ty klasiky, co člověk čeká, ale jsou to prostě nové zajímavé věci, což si myslím, že je dobře. Já bych možná se ještě vrátil k tomu samotnému, k tomu hlavnímu modelu. Asi je třeba říct, že tím centrální věcí v tom modelu je krásně provedený bar. Ten je naprosto jako úžasný. Je to věc, kterou stavíte relativně brzo na začátku té stavby, asi tuším ve 4. balíčku. A když člověk vidí, jak tam roste ta změť těch potrubí za tím barmanem, tak je to opravdu jako moc pěkný zážitek. Potom je tam v tom hlavním prostoru té kantýny 5 takových těch temných kojí, salonků, ve kterých můžou se odehrávat setkání těch jednotlivých minifigurek, těch hrdinů a těch parouchů, kteří se tam setkávají. Zajímavé... Nutné říci, že jedna ta koj je přímo jakoby uspůsobena Greedo versus Han Solo, protože je tam zapomponovaný speciální mechanismus, kterými se ty figurky jednoduše řečeno dají rozhýbat. Takže na to je, myslím, pamatováno. Navíc vlastně ty kantýny původní tady tohle všechny měly. Ty jakoby vždycky pracovali, že s pohyblivou židlí, která tu jednu figurku, která ten střelecký souboj zrovna prohraje, odstřelí. Což se mi teda líbilo, že i tady v tom modelu, který samozřejmě primárně se jakoby tváří, že je na výstavku, tak se tady tahle funkčnost jakoby zachovala. Takže... Mě třeba velmi zaujalo to, že ta vstupní, moc pěkná je ta vstupní část do kantýny, jednak s těmi posuvnými dveřmi, ale i to, že tam přesto, že to je problematické, vytvořili to schodiště, je tam ten detektor na ty droidy, to je moc pěkný detail. Přesně tak. Mně se líbilo, a to zase svědčí, s jakou láskou to bylo designováno, jak se tam doslova málem omlouvají, že ty dveře teda nejsou posuvné do boku, ale jsou posuvné nahoru, což je dáno samozřejmě tím, že ty posuvné dveře do boku by zabraly spoustu místa, což mi tam i uvádí.
a udělali teda tenhle kompromis, což mi přijde jako, to mě strašně potěšilo, když jsem to četl. To je jako vidět, že ten designér nad tím neskutečně jako přemýšlel a není to jenom jakoby, že se prostě něco navrhlo, aby to nějak jako odpovídalo. Ponoč popravdě spousta těch staveb Star Wars v Legu byla vždycky spíše taková, narovně si řekněme, buď kulisa, nebo nějaká jakoby taková takový spíš symbolická stavba, kde bylo pár těch okrsků, což je dáno tím, že ty... Je pravda, že my vlastně přesně z filmu nebo z komiksu a podobných obrazových materiálů tu komplexní představu o té kantýně nemáme. Ta nám vlastně je jedině k dispozici tady v téhle knize, v tom řezu, tak tam je ale vidět, že vlastně tu základní část se povedlo v tom modelu naprosto věrně zobrazit. Jediná věc, která je tam, tak dá se říct trochu navíc, a oni opět o tom mluví, je ten zadní sklad, ten kumbál, ve kterém jsou košťata a flašky. Přesně tak. A zároveň je to teda takový jako diskrétní zadní vchod, zadní východ. Rozhodně to je taky moc pěkný detail. Je to podle mě jedna z nejmilejších a nejvtipnějších částí té stavby, kdy oni tam píšou, že je potěšilo, že vlastně v tomhle měli úplně volnou ruku, protože to nikde není zobrazeno. Je tam spousta drobností, mně se třeba líbí ten leták Wanted, kde je R2-D2 a C-3PO, Vilaperida stejně. To je strašně roztomilé. I to, jak je tam ten klasický Lego smeták, že jo, vzadu zapíchnutý. Takže jo, to je strašně hezká část. Co stojí určitě za zmínku, jsou, já vlastně nevím, jak se to teď aktuálně překládá, když se tomu říkalo zvlhčovače. Ano, zvlhčovače. Ty jsou naprosto kouzelné, přitom jsou ze standardních kostek, přesně ale tak. Vypadají naprosto dokonale. Je to zase velký posun vůbec od těch konce 90. let, to už je nádherný model sám o sobě tohle, jo. A i ta stavba je úžasná, pač využívá různé obrácení těch kostiček, různých technických os a jo, je to strašně dobrý a zase je fajn a k tomu se dostaneme, je vidět, že prostě na tomhle modelu nemuseli šetřit, že prostě i takovýhle detail té dotaci těch dílků, když to tak řeknu, měli obrovskou, takže prostě to mohli vymodelovat tak, jak to má jakoby být, což je úžasné a i v podstatě ten manuál vybízí k tomu, ono se to dá připevnit všechno v té kantýně, ale v podstatě tak jako přímo se tím nese, že si to člověk může postavit kam chce a udělat si celou tu scénu Mos Eisley jak chce, což mě se třeba strašně líbí. Jo? To je... Možná stojí za zmínku taky ta věc, že přesto, že je to poměrně jako velká stavba, tak ve výsledku je poměrně kompaktní. Mě překvapilo, že to nezabere tolik místa a zároveň je poměrně jako bytelná. Já jsem byl překvapený, že to přenášení a podobné věci, manipulace s tím, není výjima toho, že si člověk, která musí odpojit jeden z těch zlehčovačů, tak se s tím dá naprosto krásně manipulovat. Jo, to si myslím, že se hodně zlepšilo v posledních letech. Ostatně, když odbočím, teďka bylo promo na ten nový model, který, to můžeme říct, překonal vlastně počtu dílku Millennium Falcon, Colosseum. A zábavné je, že v tom videu ten designer vzhledem benefitu jako říká, že se to dobře přenáší. Což si myslím, že každý, kdo měl ty větší, starší modely Lega v ruce, tak ví, jak to občas vyžadovalo opatrnou opravdu a to je dobře, že to takhle je, protože samozřejmě málo kdo má nějaký super velký prostor na to Lego a to přenášení se prostě děje. Často někde člověk staví, jinde si to vystaví, nebo pokud to vezmeme jako herně, tím spíš, že se to bude přenášet. A tohle s tebou souhlasím je uděláno velice dobře. Ten model je kompaktní, dá se vystavit na poličku v podstatě. Když je hodně místa, tak se oddělá taková ta část, kde se ten dubak napájí. Tím ten model v podstatě sice kousíček ztratí, ale o to víc se vleze na běžnou poličku, což mi přijde jako velice dobré na tak jako obrovský model v podstatě. Mě přijde zajímavé to, že tento model je vlastně taková, jak by řekl mluvčí našeho pana prezidenta, trojjediná záležitost, protože je to jednak sběratelská věc,
je to diorama, je to stavba a je to zároveň věc, která se v podstatě dá nazvat lepším playsetem. Protože opravdu se s tím dá hrát. Co mě jako se moc líbí, je ta variabilita toho, jak se to dá vystavit. Protože pokud vy tu kantínu jakoby rozpojíte, tak z toho uděláte krásný diorama. A teď záleží jenom na vás, jestli to roztáhnete v celé délce, nebo z toho uděláte L-ko, V-čko, a pokaždé to vypadá dobře. Jo, to je, myslím si, důležitá poznámka. Na to, že to je vlastně celé prakticky v jedné barvě, když to řeknu takhle jakoby primitivně, tak to vypadá ze všech stran velice dobře. Je to prostě velice hezký model a jak říkáš, jakkoliv se rozdělí, tak to prostě funguje a to mě osobně nejvíc překvapilo, protože většina těch promofotek buď ukazuje tu široce rozloženou kantýnu, nebo tu strašně hezkou část s tím vchodem, jako když se přichází do ní, ale i ta zadní část s tím kumbálem vypadá prostě velice dobře. Pohled z vrchu je super, ten moc jakoby není ukázaný. Pohled z vrchu vlastně, to jsme nezmínili, tohle je část, která vlastně plní funkci střechy. Ano. Protože samozřejmě udělat plnou střechu vlastně by bylo poměrně jednoduché, pokud by někdo měl zájem si tohle vyplnit, tak to půjde docela snadno. Ale samozřejmě by ztratila se ta možnost vhlížet dovnitř. Na tom, aby bylo dobře vidět, na ty vnitřní detaily designéři hodně dbali. Ty kopule jsou všechny samozřejmě možné otvírat. I tady ta malá tá se dá taky rozevřít, podobně jako ta kantýna. Zároveň jsou tam takové ty detaily, jakože klasické střechy, které jsou s tím jednoduchým odděláváním. Takže se může nainstalovat tu vnitřní scénu a následně zase přiklopit střechu. To je právě to, co už jsme tak nakousli a to se asi dostáváme plynule k nějakému dalšímu našemu bodu. Takové to, jak se říká anglicky, playability versus jakoby nějaké vystavení. To musím říct, že to je jako mě v podstatě nejvíc na tom modelu překvapuje. To, že to je model, který je na vystavení, to je asi jasné, to všichni čekali, ale je úžasné, jak ten model je opravdu nachystaný na to, aby si s ním někdo hrál. Není tam žádné místo, které je nedostupné, když to vezmu teďka to základní. Není tam ani místo, kde by se vám prostě zatoulala kostička, jo, jak dopamatuje ty staré hrady z Lega, kde tam prostě vám někde něco spadlo, tak jste to občas mohli málem z půlky rozdělat. To je opravdu všechno nachystané, dostupné a to je možná věc pak otázka diskuze, komu vlastně ten model je určený, že? Protože to jsem tak celou tu stavbu přemýšlel, protože samozřejmě ta cenovka není malá a to se asi možná na konci pobavíme, když jsem to teďka takhle nakousil, protože myslím si, že jak ten model je dobrý na vystavení, tak ještě mnohem lepší je podle mě na hraní, protože těch funkcí, těch možností, co tam je nespočetně. A zase ten instruktážní manuál nebo ty stavební instrukce to doslova přiznávají, že spousta těch částí je vedena k tomu, aby si člověk udělal tu svoji scénu jakoby na Tatooine. To zase mimo jiné vrátíme k těm dveřím, tam je myslím někde zmínka, jestli si to pamatuju dobře, že jako ty dveře do boku by zabíraly moc místa a pak by se tam nedala dělat taková jako divoká akce, jako se předpokládá, že? Což zase svědčí o to, že ten model rozhodně není jakoby on výstavní. Jaký je tvůj pocit z toho? Myslím si, že s tímhle se dá naprosto souhlasit. Já jsem to teda, tak jak se mě ptal, já jsem na to neodpověděl zatím. Stavil jsem to sám, stavil jsem to po večerech, po nocích, ale bylo to z toho důvodu, že jsem to fotil. A jedno odpoledne, když jsem stavil, tak to potom bude v tom Spielbuildingu vidět, že se mi tam najednou objevují dětské tváře a dětské ruce v záběre, i když jsem se snažil je plašit, tak samozřejmě se to úplně nedařilo. Takže to, že si s tím děti budou chtít rád, je zřejmé.
A myslím si, že to je dobře, protože jako ten model je na vystavení hezký, ale skoro se mi chce říct, že jenom ho mít vystavený je až škoda, protože těch funkcí, které tam jsou a té zábavy, které s tím si jako dovedu představit, že se s tím dá užít, v dětském věku je jako opravdu hodně. No. Takže v tomhle směru, a to asi bychom u toho měli říct, to se neomezuje na figurky, ale to vybavení, které ty figurky mají, je skoro se mi chce říct až předimenzované. Jo? Ale proč ne? Je tam prostě spousta jakoby, takového příslušenství. Jo? Ať už nějaké nápoje, lahve, hrničky, které jsou tam rozesety úplně všude během té stavby. Binokuláry, nebo jak se tomu říká, ty dalekohledy, že jo? Zbraně. To všechno je tam opravdu ve velkém množství a zase to už jsou věci, které úplně na výstavku potřeba nejsou. Ty jsou potřeba, aby je drželi ty figurky, aby si s nima hráli a toho je tam opravdu požehnaně. Takže v tomhle, pokud někdo to zvažuje vysloveně jako herní set, si myslím, určitě jakoby nešlápne vedle, protože to vnitřní vybavení, které možná na těch velkých fotkách není tak jakoby vidět, ač ta krása té stavby ho jakoby trošku potlačí, je opravdu bohaté. Je to jakoby, zase říkám, vůbec se tam nešetřilo na těch kostičkách. No, protože... Jo, to, co říkáš, je určitě pravda. Já vlastně se musím přiznat k tomu, že já jsem, byť už je to teda třeba 10 nebo 15 let zpátky, ale v podstatě v začátcích Star Wars Liga jsem mu nebyl příliš nakloněný, protože mi přišlo málo detailů. Přišlo mi tak, jak jsi říkal, jako, že to bylo vždycky jenom naznačené a nebylo to dotažené. To se tady v tomhle případě opravdu říct nedá, protože to, jak si vyhráli s tím, aby nebyla ta zeď jednolitá, aby tam byly praskliny, chyby v omítce, díry, je to prostě jako krásná záležitost. Postavíte jeden ten dílek velikosti kostičky klasické dvojkové a stavíte ji z 8 dílků, že jo? Takže je to super. Je to tak, no. Na to je tam kladený velký důraz, že to už jsme vlastně říkali, že to vůbec není monotónní zvenku, ta stavba, ani zevnitř. A za mě teda v tomhle úplně, jak bych si říkal, ve vodí ten bar, ten je opravdu jako nádherně zpracovaný, asi jako těžko si představit v tomhle měřitku, jak ho zpracovat detailně, je to prostě úžasné. A zase, to je nutné říci, i třeba ta podlaha v tom baru, což možná z není nic, si člověk nevšimne, je určena na hraní, protože ona prostě sice je místy hladká, ale místy jsou tam jako dány ty výstupky, jednak to vypadá lépe, ale jednak samozřejmě tam postavíte tu figurku tak jako velice snadno, do různě ji můžete natočit, že jo, tím, že to není úplně dílek vedle dílku nebo stát vedle staru. Takže jo, to je prostě až do každého detailu domyšleno a nadizajnováno. Takže za mě je tak. Já myslím, že stavbu samotnou, tu budovu jsme probrali a je asi čas přejít k dalšímu významnému dílu celého toho setu a to jsou figurky. V kantýně v epizodě 4 se během té stopáže, která je tomu ve filmu věnovaná, mihne asi 40 postav, takže v krabici bohužel nenajdeme všechny. Sada obsahuje přesto úctyhodnou dotaci 21 figurek. Myslím si, že víc měla pouze Hvězda smrti. Je to pravda, Adame? Myslím si, že to tak je. Já ta Hvězdu smrti nemám, což je ten důvod, to můžu říct, že se mi úplně nelíbila, protože to byla zrovna taková ta symbolická kulisa, ale tam těch figurek bylo požehnaně, ale jo, myslím si, že máš pravdu. Bylo jich 23, ale já musím říct, že vlastně si myslím, že pro sběratele a milovníky figurek je paradoxně přesto, že v kantýně je jich o dva kusy méně, tak je ten set pro ně daleko zajímavější, protože ten výběr je daleko pestřejší. Vlastně na té Hvězdě smrti většina, drtivá většina, třeba 20 z těch figurek jsou lidských.
když to tady je ta situace úplně jiná. Ono je samozřejmě nutné říci, že už je to i trochu jinou technologií od pár let zpátky. Lego už nemá takové potíže, nebo není tak náročné vlastně vyvíjet ty jiné než ty klasické hlavičky, což je zvláště pro fanoušky Star Wars skvělá zpráva, protože se prostě roztrhl pytel s těmi nelidskými figurkami, které jsou do detailu rozpracovány. A tady si myslím, že tenhle set toho využívá úplně maximálně, protože těch doplňků a zajímavých jako figurek je tam skutečně hodně. Já bych ještě zmínil to, že vlastně i ten designer toho modelu říkal, že pro něj bylo velmi jako těžké vybrat ty, které tam použijí, protože my jako fanoušci to víme, že přestože ta postava se objeví ve filmu na 2 vteřiny, tak má vymyšlený kompletní background, kompletní příběh a má nejenom jméno, ale má opravdu celý svůj životní příběh. Takže vybrat potom ty, které tam budou patřit, bylo pro designéry velmi těžké a ten hlavní designér tohoto modelu doufá, že vlastně fanoušci, kteří si ten model koupí, budou spokojení a budou milovat celý ten model, včetně sestavy hrdinů a padouchů, které on vybral. Za mě, jak už jsem naznačoval, já úplně neznám každou tu postavu, tak si myslím, že ten výběr je velice povedený, protože jsou vybrány z toho množství postav pořád ty, které se tam, řekněme, mihnou výrazně, nebo které jsou jakoby, které i tomu podle mě náhodnému divákovi utkví jakoby v paměti. Myslím si, že ten výběr je jakoby velice dobrý. Možná bychom to mohli nějak tak projít, aspoň tak základně. Tak vlastně první figurkou, kterou stavíte, je Luke Skywalker. K tomu se asi nemusíme nějak zvlášť vyjadřovat dál. Ten byl vlastně v každém Cantina setu a je i tady. Tady samozřejmě nemůže chybět. V každém nebyl. V tom... V té poslední. Jo, omlouvám se, jasně. Další figurka byl tenhle ten pilot. Ten nemá jméno, ten se ve filmu vlastně asi neobjevuje. Je to Tardosan, co znamená, že to je rasa stejná, jako je nájemný lovec Bosk. Ten je asi známější. Znovu se nám tam objevuje ten barman, to byla třetí figurka, o které jsme mluvili. Obi-Wan, o tom se zase nemusíme nějak dál šířit. Zajímavá je pátá figurka v sadě, to je Cape. To je ten malý netopíří mužiček s velkýma ušima. Ten je podle mě jedna z nejlépe udělaných figurek tam vůbec. Ten je strašně teda trefně. To je ten, co v té kantině pije, že jo, ten Blue Milk, on tam má relativně dlouhou stopáž oproti některým jiným. A myslím, za mě jsem velice rád, že ten se tam dostal, protože ten se těžko už by znovu v nějakém jiném modelu objeví. Protože on se snad, tahleta rasa Chadrafanů se podle mě nikde jinde ve Star Wars, ve filmu neobjevuje. Možná se objevuje někde v komiksech, ale tam zase já nejsem tak koven. Potom nás následuje dvojice robotů, R2-D2 a Sleepio. Jako osmou figurku stavíme Sentroopera. K těm Sentrooperům, kteří jsou tam vlastně dva. Jeden ten jako klasický pěšák a druhý je tam v pozici jezdce na Dubakovi. Oba dva ti Sentroopři jsou jako nádherní, jsou velmi detailní, mají nádhernou ten potisk je skvělý. Já nevím, jestli ti předchozí Sentroopři vypadali podobně dobře, nebo jestli je to nová věc. To bych se musel podívat. Vím, že některé ty starší modely, i ty malé, měly Sentroopry jakoby, které už měly na sobě ten poškození z toho písku nějaké, včetně té helmy.
A popravdě zrovna tu část postihování mám velice hluboko zabranou, takže dej se úplně z toho tady tyhle figurky schopen vylovit. Ale jako myslím si, že co se týče detailů, nebo co si vzpomínám, tak tady tyhle jsou zase jakoby okruček vyvedenější, jsou opravdu nádherní. Jako co... Já nevím, Adam, jestli v těch předchozích verzích měli ty textilní náramenníky? Měli. Ty textilní náramenníky měli už relativně dlouho. Myslím si, že ten design těch chladicích baťohů, nebo jak to nazvat, je teďka trošičku jiný, nebo trošičku jiný, než co si pamatuju z těch starších, kdy hlavně teda velice dobré je ten uchyt, že je průhledný. Dříve se používal, pokud se nepletu, taková šedá kostička a teďka se vlastně pod tu hlavičku, a to tělo mezi hlavičku a tělo dává vlastně průhledný dílek a to je velice, velice dobře vyvedený detail. Souhlasím s tebou, že to jsou jakoby asi možná jedny z nejkrásnějších těch figurek, které tam jakoby... Možná můžeme rovnou, byť to není minifigurka, protože je poměrně velký, ale zmínit rovnou i toho Rybaka. Je to vlastně už třetí verze, protože i ta předchozí jsem se díval, že byla jiná. Ano, to oni propagovali hodně, že to je upravená verze. Ta první, ta už je v dnešní době spíš taková úsměvná, ona používala ocásky, které se používaly v sadě dinosaurů a montovaly se ty ocásky, ty už teďka vlastně jsou tam jakoby napevno. Ten Dubak, ten původní, měl dokonce vlastně pohyblivé dvojice těch nožek, ale což tenhle nemá, ten je jakoby hýbe jenom čelistí, ale co se týká vzhledu, tak je to velice hezky povedené. On vlastně, zase vy vidíte ten detail toho modelu, buď ho můžete mít tady v tom sedle, nebo součástí, podobně jak když dřív byly koně v těch středověkých sadách, máte jakoby díky, máte záda, takže když je nechcete, aby byl osedlaný ten dubak, tak mu tam dáte kostičky a vypadá to. Je jako opravdu moc pěkný a pěkně to sedí. Teď teda se vrátíme zase k minifigurkám. Osmá v řadě je jako velmi důležitá postava, které si musí všimnout každý. Určitě podle oranžové bundy poznáte Ponda Babu, přesně což tak. Je bývalý Jabu v pašerách koření a takový jako trochu bitkař v tapuínské kantýně. To je ten, který po tom, co se nepohodl s Lukem a narazil na Obi-Wana, přišel o svou paž. Ano, to je ta scéna, kdy ještě reálně ze světelného meče krvácely, jo, lehce. Je to tak. Další postava, která souvisí s toutéž scénou, jestli se nepletu, oni byli dokonce v jednom balíčku, tihleti dva. Je to možné. Ale tak to je detail. Tak tohle je určitě pro Adama jako velmi zajímavá postava. Jednak má jenom jedno oko, to jako v tom ale určitě jako oceníš. A navíc je to kolega, že jo? Protože to je doktor Cornelius Evazan. Že to je nějaký galaktický šílený lékař, který proslul pokusy na rybech. A je na něj vypsaný trest smrti v několika systémech. Ve 12 soustavách, přesně. 12 soustavách, přesně tak. Jo, tak zrovna si myslím, že tihle byli jasní, tihle dva, že se tam dostanou. Oni se objevili i v Rogue One, že jo, v té kratonké scéně. To jsou velice populární postavy. A zrovna ten Ponda Baba má tu hlavičku úžasně zpracovanou. To je nádherně udělané. Je jako krásný a je vlastně úplně nový. Je to tak a je to velice hezká figurka, je to pěkné. No, i když u těch bylo jasné, že se tam dostanou, ale je to dobře, no, to jako kdo už jiný, že jo. Další, u kterých bylo zřejmě jasné, že se tam dostanou, byly bytové kapela. Konkrétně víme, že v setu je Friggin Dan, což je kapelník té kapely Modal Nodes. Všem těm muzikantům se staví nástroje, nejsou hotové, staví se z klasických
součástek, takže to je velmi zajímavá věc. A vypadají moc pěkně. Další 12. figurkou v pořadí je další taková jako ikonická postava z kantýny. Je to Moma Nadan, nebo Nadon. To je ten známý Hammer's Head. Já ho tady... Tady je. Já ho vycvaknu. Tenhle ten, který opravdu má k té klasické Lego hlavičce velmi daleko. Přesně tak. Ale zase je to strašně hezky propracované. Ono to úplně možná není vidět na těch záběrech, ale ty všechny tady ty speciální hlavičky mají nějakou strukturu. Není to jenom jakoby plochý tvar, ale jsou tam záhyby, jsou tam použité různé barvy, což paradoxně v podstatě se dá říct, že občas vypadají líp než ty základní figurky, že jo, které jsou jenom jako potisklé, ale tady tyhle mají prostě tvar se vším všudy a dělají hrozně hezký kontrast k těm základním figurkám a možná se pak můžeme pobavit, která se nám líbila z těchto nejvíce, jako, protože je jich tam opravdu hodně. Každopádně je pravda, že v kantině je naprosto zásadní, protože ta stojí právě na tom, na té pestrosti, na tom, že se tam scházejí ty nejrůznější rasy z celé galaxie. A kdyby tam byly jenom lidské figurky, tak nikdy nebude mít tu atmosféru, kterou potřebujeme, aby měla. Další dvě figurky, které jsou jasné, že v tom se to být museli, jsou Han Solo a Greedo, takže o tom se nemusíme dál zmiňovat. Ty už si zmínil, že tam je opět ta speciální sedačka, která Greeda vystřelí, sesune pod stůl a ukáže se, že Han teda střílel první. I když jsou obě ty sedačky, takže zase ta playability, ta hravost je velká, může klidně být úspěšný Greedo, že jo. Protože obě ty sedačky jsou původné, což bylo, myslím, taky v těch původních setech ostatních, že nebyla jenom jedna, ale obě. Další figurka je tahleta, opět nádherná věc. Je to opět figurka, která zatím v Legu nikdy nebyla. Je to Devarinian Kargua Sai Malok. Je krásně vyřešená vlastně tím, že on má ty rohy jenom nasazovací, takže vlastně jsou to klasické Lego vlasy, jenom to nejsou vlasy, ale je to plejs z rohy. Potom tam je Chewbacca jako 16. figurka. Tam mě zaujalo, a to nevím, jestli je běžná věc, že, a zase to naznačuje to, že, co jsme říkali, že ten set je částečně playsetem, protože má funkční vystřelovací kuši. No, ta už je delší dobu, v podstatě ve všech těch posledních setech se objevuje a myslím si, že to je příjemné zpestření. Já mám Chewbaccu ve Falconu a tam ještě nestřílí. Jo, tam má tu klasickou středověkou. Jo, tam má tu rytířskou kuši. Ne, ona je upravená, ona má ty kuličky. Pak je tam teda ten centrum, pro kterém jsme mluvili, to je ten jezdec na tom Devbakovi. 18. figurkou je Java. Ne, já vám říkám špatné čísla. Předposlední figurkou je Java. A ten je dobře, že je jeden, protože mimo jiné to můžeme divákům říci, není to tak dávno, to, kdy vyšel Tatooine Battle Pack, kde těch Javů a písečných lidí je za pár korun dostatek a je fajn, co se mi, když se vrátíme, že nejvzdy od té Hvězdy smrti, tady ty základní dostupné figurky jsou tam jednou, aby se teda samozřejmě neřeklo, ten Java tam být musí a že tam nejsou třeba tři, že jo, protože to je tak jakoby běžně dostupná věc, že to je úplně zbytečné. No a poslední figurkou, ale rozhodně ne, co se týče důležitosti, je Garindan. Ten imperiální informátor, ne? Přesně tak, to je člověk, nebo člověk, to je postava, která
udá Imperiálům, že se chystá Solo s Obi-Wanem a Lukem odstartovat z doku 94. Zrovna úplně, když jsem to stavěl, což úplně odbočím, a to se mi na tom modelu líbí, že to je opravdu Lego, že tam člověk vidí to další využití. Dovedu si představit, že to někdo tu jeho hlavičku použije jako morového lékaře, jo, v nějakém středověkém setu, protože to je vlastně nasazovací, že jo, ta část té masky. Je, to, je zajímavé, že tady v tomhletom případě se to nasazuje ze spoda, že se dává vlastně ten ano. Obličej je pod hlavičkou a tak, je na hlavičce je potom ta kápě. Jsou housy nějaké takové figurek, ty plastické. Teda se ti líbila nejvíc z těch figurek, jakoby. Bavili jsme se, že Centrooper má ty úžasné detaily, ale když vezmeme ty nelidské figurky, ty... Myslím, že já bych právě volil tu poslední, toho Garindana. Tam mi přijde jako velmi jako pěkně udělaná. A co se týče toho, já jsem s tou volbou těch figurek naprosto spokojený. Jediné, co je, ale to je můj osobní problém, já miluju postavu toho Jericha, který, to je taková ta postava, která tam má tu vodní dýmku za pasem a jenom se tak jako laxně otáčí, když tam dojde k té potyčce, tak tu já bych moc ocenil, ale bohužel tak na ní nedošlo. Za mě, mně se asi nejvíc líbí Ponda Baba nakonec. Přijde mi, že ta hlavička je vymodelovaná úplně úžasně, i když Garindan je taky velice dobrý. A za mě asi Ponda Baba je opravdu krásný. Jen ta hlavička je teda fakt nádherně udělaná. A jako všechny ty figurky jsou velice dobré. No. Je jako zase vidět ten počet a ta variabilita je luxusní. Je pravda, že vlastně i designéři přímo říkají, že tam je 7 úplně nových charakterů, které se zatím neobjevily nikdy v LEGO, a 3 z nich jsou vytvořené úplně novou technikou. Myslím si, že z toho, o čem jsme se bavili, je zřejmé, které to jsou. Dostali jsme se k závěru. Myslím si, že jsme to probrali velmi podrobně. Jaký je tvůj konečný verdikt, Adame? Co na ten set říkáš? Tak samozřejmě úplně z toho prvního dojmu ten model je úžasný. Je krásný, luxusně, detailně zpracovaný, jak na výstavku, tak v podstatě, co se týká herně, se mu nedá jakoby nic vytknout. Samozřejmě jediná věc, co se mi tam jakoby táhne, i když je to vlastně zbytečná otázka, aspoň teda pro mě, ale obecně, komu primárně ten set je určený. On je určený od 18 let, na tu výstavku je krásný, to je bez debaty, ale skoro si myslím, že jako je to škoda ho jenom vystavit, protože kdyby měl být jenom na výstavku, tak v podstatě stačilo udělat hezké stěny, nějaké pěkné minifigurky a bylo by to taky dobré, ale on ten model má tolik funkcí, tolik jako dobrých detailů, že si skoro myslím, že ta herní stránka, když ta vizuální je velice dobrá, převažuje jakoby ještě více nad tím možností toho vystavení. Ten model to nějak nepopírá, je vlastně určený na hraní. Tam je jediná otázka, samozřejmě ta cena je trošku vyšší, tím, že ten model je prostě obrovský. Ale myslím si, že je to jednoznačně se ta koupě, pokud někdo má rád, jak Vězné války nebo Lego, se vyplatí, protože dá se říci, a dá se na tom najít, co budem opakovat spoustu videí na YouTube, že je to vlastně opravdu první stavba, model stavby z Vězných válek, který, dá se říci, není kompromisní. Samozřejmě pravděpodobně záhy se najdou nějaké úpravy od fanoušků, kdy ty stavby budou ještě větší a detailnější. A když se bavíme o nějaké reálnosti toho, aby se to mohlo prodávat, tak tady těch kompromisů se prostě nemuselo dělat mnoho. A na rozdíl od těch stíhaček a různých lodí, kde jsme zvyklí jakoby na to detailní zpracování, tak ty stavby byly vždycky tak jako stranou. I když byly nějaké vlaštovky, jako třeba ten Darth Vader Castle, tak pořád zrovna ten Darth Vader Castle je spíše taková symbolická stavba než opravdový model. Ale toto je skutečně model,
popravdě první opravdový velký model nějaké stavby Zvězdných válek a myslím si, že se povedl na výbornou a že opravdu mu není moc co vytknout. Takže za mě jednoznačně výborná záležitost. Jak to vidíš ty? Já se k tomu, co říkáš, v podstatě připoju. Myslím si, že důležité je říct si, kdo to má jak nastavené. Já vzhledem k tomu, že pro mě epizoda 4 jsou ty nejvíc Star Wars ze všech 9 Star Wars, tak rozhodně to je pro mě ten top díl, tak pro mě je to povinnost. Myslím si, že tenhle set je povinnost i pro všechny sběratele a milovníky figury. Protože přesto, o čem jsi mluvil, že ta stavba samotná je jako krásně propracovaná, tak ty figurky určitě jsou velkým procentem toho, jak ten set ve výsledku působí. Pokud bych, takže pro mě je to jako jasná volba. Samozřejmě dovedu si představit, že ve chvíli, kdy by o tom se tu uvažoval fanoušek Lega, jako, který ale není zároveň fanoušek Star Wars, nebo aspoň ne tak jako zažraný, tak naráží na tu cenu. Na tu cenu, která je daná licencemi, která samozřejmě tu cenu zvyšuje, a potom je samozřejmě schopný si koupit možná stavebně zajímavější stavbu z více dílky za nižší cenu. Ale pokud jste fanoušci Star Wars a máte rádi figurky, tak je to jasná volba. Souhlasím. No, jako, jak říkám, letos to je těžké, protože těch dobrých modelů i mimo Star Wars, nevím, jestli je to dáno tím lockdownem, nebo tím je fakt strašně moc. Takže myslím si, jak říkáš, pro fanouška Star Wars, pokud něco velkého koupit, tak si myslím, je to jasná volba. A pro fanouška Lega je to podle mě taky dobrá volba. Přesto dovedu si představit, že můžou na něj útočit ještě jiné stavebnice, a které můžou jakoby bojovat o jeho pozornost. Přesto si myslím, že jako je to... Mě to osobně, když to mám zhrnout, velice překvapilo. Já jsem prostě čekal, že budu stavět jako barák z písku, když to tak řeknu. A překvapila mě zábavnost stavby a překvapilo mě i to, jak to ve výsledku velice dobře vypadá. To, že to vypadá dobře na fotce, to je jakoby standard. Ale na to, že to je vlastně nízká stavba, což jsme asi vůbec neříkali, jako nezmínili, že na to, že to je nízká stavba, to na té výstavce, na té poličce vypadá strašně dobře. Není to prostě, jak když si postavíte nějaký, tam máš Slave 1, to je máš státní vysoký model, to vypadá vždycky dobře. A když vedle toho postavíš nějaké malé autíčko, tak se to ztratí. Ale tohle má takový zvláštní dar, že to panorama je tak hezké, že opravdu na výstavku, i když to je nízké, to vypadá velice dobře. Což je obrovské, obrovské plus té stavby. Skvěle. Takže já myslím, že jsme o tom modelu řekli všechno, co nás napadlo. Co zbývá dodat je, že jak jistě víte, zároveň nyní na Copperc Online běží soutěž, ve které jeden z vás může tuhletu úžasnou stavebnici vyhrát. Takže pokud jste ještě se nezapojili, tak se určitě zapojte. Děkujeme a budeme se těšit u některého z dalších dílů Czech Star Wars Bricks. Ahoj. Ahoj.